Tak čau, já vás zdravím u dnešního videjka. Bude to jako sice krátký, ale za to bude fakt cool. Doufám, že se vám bude fakt líbit. Takže jediná věc, co se mi to teď děje, že jsem asi tak nějak poslal asi trošku foťák nebo počítač, nevím, nejdou mi tam dát videjka do počítače, nechápu. Takže jako taky docela blbý. A tím pádem jako možná toto videjko vyjde dneska, možná nevyjde nikdy, protože ten počítač bude dělat, že je mimo provoz, tak asi budeme opravdu lidi v prdeli. Neříkám to, ale asi to tak zůstane. A pokud se na mě začnou koukat malí děti, tak na toto videjko, kde jsem totálně nasraná, vy se vůbec neměli koukat. Pokud s ním toto schválíte, to vás znamená. Takže malí děti, neberte si ze mě příklad. Ne.